Utkání podpisuje Andrej, vítěze podpisuje na Lazáru. Nastupuje Krejčí a Hrbáčková. Ale pojď, Avčo, útočíme. Jedem. Výborně. Davčo, když držíš, tak drž, jo? Nepouštěj to na zemi. Nepouštěj to. Utkání Krejčí Hrbáčková, vítěze Krejčí na tyto. Nastupuje Trpková Mierová. Teď už držat nemusíš. Utkání Květinky na Rádě. Vítěze, Květinky. U konce.